Čusá, vítejte u dalšího dílu. Ještě ani nevím. Prostě, už jsem dlouho netočil video, už hodně dlouho jsem ho netočil, takže bych vám to chtěl vynahradit. V tom případě jsem se podíval na takovej, já nevím, prostě už dlouho jsem nebyl třeba u kámoše Jirky, nebo já nevím, Tropl 44. Prostě kámoši, co točí na YouTube, že jo, jak jinak. A já bych vám chtěl říct dobrou zprávu, že budu s nima točit. Ale s Jirkou asi ne, protože ten už asi nebude točit. Ten už prostě nebude točit, no. A já bych vám to teda chtěl vynahradit. Já si pro vás připravil takový, já nevím, nějaký, pište do komentáře, nějaký hádanky a já vám na to budu odpovídat. Mám žízeň, tak počkejte, hned jsem tady. Už jsem tady. Si tu vzal speciální pitíčko. Vidíte? Jsem si koupil, nevím, co to je. Multivitamin, ovocný, mrkvový. Počkej. No, to není zase tak špatný. Je to dobrý. Ale to mrkev tam netajnina. Takže budu ještě točit dneska nějaký video, abych to stihl, takže ještě nevím, jak to udělám. To bude asi vše a prostě, jak jsem vám říkal, že vám to vynahradím, tak jsem vám tím chtěl říct, že prostě budu točit ještě dneska nějaký video. Nebojte, už vydám brzy. Asi tak já nevím, za hoďku, za půl hoďky. To úplně jedno, takže už mi nezbývá nic než říct. Džusák, basák a asi naschle. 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 Říkám naschle.